Ahoj, v tomhle tutoriálu o Kingdom Come Deliverance si řekneme, jak se pracuje s inventářem. Tak, protože se před chvilkou někoho okradla, abych vám ukázala, jak vypadají kradené věci, tak jsem se musela přesunout někam do prostřed polí, aby mě nevyhmátla žádná stráž. To je jenom tak, proč stojím zrovna tady na louce. A projdeme si to, jak se s tím inventářem pracuje. Když kliknete tlačítko I, tak se vám inventář otevře. Obvykle na záložce vše. A teď si to okýnko projdeme, co na něm vidíme. Tak vpravo vidíte sami sebe, vidíte, jak jste potlučený, vidíte, v jakém stavu máte oblečení. Důležitý tady je ukazatel času, to je tady na té růžici, nebo jak to říct, na té klenbě nad těmi dveřmi. Vidíte, že je 9 hodin. Když se přepnete do takovéhle karty, tak ten čas neubíhá, aspoň mám ten pocit, že neubíhá. Když budete ve hře, dám si escape, tak ten čas ubíhat bude a když tady budu jenom tak stát, tak za chvilku bude odpoledne a tak, ale ono to trvá hodně dlouho, no, ten čas neubíhá tak rychle, takže vrátím se zpátky tlačítkem I do inventáře. Vidíte, že mi mezi tím uběhly 4 minuty a teď se čas zastavil. A tady nahoře u té postavičky vidím, jaký mám perky. To si můžete nastavit, to už je potom v nastavení perků, jak si je vybíráte. Jak si vybíráte, co chcete a nechcete a tak. To teď není úplně důležitý. A pak vidíte perky, který tady máte ten negativní perk, jestli má to ostruje a tak. A taky to není úplně nejdůležitější. Důležitý je, co máte na sobě. To můžete volit buď tím, že si otevřete inventář a vyberete si buď kartu vše, stačí na to klikat myší, anebo můžete se pohybovat pomocí tlačítek. Tady máte dole vždycky nápovědy, jak se s těmi kartami pracuje, ale opravdu vám stačí jenom ta myš. Když kliknete na inventář, dáte vše, vidíte úplně vše a já mám ten mod na řazení věcí podle abecedy, takže když něco hledám, vím, jak se to jmenuje, si naroluju správný písmenko a mám hotovo. Když si to chci víc třídit, tak si klikám na jednotlivé karty, zbraně. Tam opravdu vidíte jenom to, co používáte k boji, není tam žádné oblečení. Taky je tam louč, což není asi moc zbraň, ale je tam. Vůbec nevadí. Pokud se chcete teda vyzbrojit a oblíknout, používáte na to kartu zbraně a zbroj. Ve zbroji je oblečení, nějaký prstýnky, přívěšky a prostě všechno, co na sebe můžete navěsit. Když si chci změnit oblečení, tak zaprvé se můžu podívat, jak to na mě vypadá, že na to jenom jednou kliknu, jakoby se na to postavím, dám si boty, oni se mi tady objeví, ale to ještě neznamená, že je mám oblečené. Pokud chci si oblečení vyměnit nebo na sebe nandat, musí být označeny tady tou hvězdičkou, to křížkem, nebo co to je, hvězdička nějaká. A udělám to tak, že dám dvojklik na tu věc a tím jsem si ji oblíkla. Tak si můžete prostě měnit, co chcete, taky můžete tu věc ze sebe sundat jednoduše tak, že si přímo do toho okýnka s těmi jednotlivými typy věcí kliknete na ní, postavíte, kliknete na ní a tím ji ze sebe sundáte. No, normálně můžete se odstrojit jenom tím, že klikáte do těch políček. Když nechci přívěsek mít na krku náhrdelník, tak na to dvakrát kliknu a sundám ho. Když nechci žádný kalhoty, dobrý boty, všechno dám pryč. Můžu to ze sebe takhle všechno dát pryč, i zbraně úplně stejně. Teď na sobě nemám nic. Tak, když se chci oblíknout, tak vidím, že si můžu oblíknout buď věci, které jsou v pořádku, anebo které jsou kradené. Kradenou věc poznám tak, že vedle ní ručička červená,
když je věc kradená a zastaví vás stráž, tak můžete mít problém. No, spíš je to problém s tím, že on vám tu věc sebere. Jo. Když se nedokážete vymluvit nebo zaplatit peníze, což se jako... No, já to nedoporučuji, protože o ty peníze pak rychle budete přicházet a je to zbytečný. Tak je nejlepší ty kradené věci buď si schovat do truhlice a počkat, až to, že to je kraden, že to z toho vyprchá, no to časem vyprchá, takže stačí jenom dostatečně dlouhou dobu počkat. A nebo je dobrý se těm strážím na začátku vyhýbat, když nemáte dobrou výřečnost a nedokážete se s nimi bavit a ukecávat je. Takže když chci oblíknout, dvakrát na tu věc poklepám, na tu zelenou košili třeba, a mám ji na sobě, tady už ji vidím. Když chci boty nějaký, tak dvakrát na ně poklepu a takhle to dělám úplně jednoduše. Ta hra je moc pěkně udělaná, jsou tam krásné dobové věci, i přesně to, jak ty lidičky měly na sobě ty věci nastrkaný. I všechno tu zbroj a výstroj, je to fakt zmáklý, je to moc pěkný. Takže se vždycky všimněte, když si na tu věc najedete, jenom jednou na ní kliknete, tak se vám otevře okýnko tady vpravo a vy vidíte, kam ta věc přijde. Takže kdybych si řekla, že mám zelený kalhoty, dobrý, tak je vidím tady na pravé části, dokonce mi to píše, co to je, a nebo jaký typ oblečení to má být. A kdybych chtěla nějaké jiné kalhoty, třeba nohavice prošívané, tak vidím, že si je klidně taky můžu oblíknout, protože se mi dají prostě do jiného slotu, už to tak řeknu. Takže můžu mít na sobě jak prošívaný kalhoty nebo kroužkový, tak normální nohavice. Takže se prostě navleču se a můžu jít bojovat a utrpím o něco menší zranění. A takhle se to dělá se vším. Podívejte se na horní část těla, máte dokonce 6 věcí, které na sebe můžete postupně narvat. Rukavice, co na ty jdou sem, to jsou nějaký ty rukávy, ramena pobíjená, to je nějaká zbroj, která sem patří. Co je tohle? Kroužkovaná košile, tak tu nevím, jestli už tady mám, myslím, že tady ještě nemám, takže to vám neukážu, protože ještě nemám v inventáři, bohužel. Ale můžu si dát kuklu kroužkovou, když budu chtít bojovat. Tak to brnění mám tady vlevo, takže si na ní dvakrát kliknu a mám ji na sobě. A takhle se vybavíte přesně, jak potřebujete. To, jak na sebe ty věci strkáte, tak podle toho potom máte tady úroveň hlučnosti, nápadnosti, viditelnosti a podobně. Vždycky, když na sebe nějakou věc navlečete, třeba Kyris, tak se vám obvykle ty parametry, ta čísla změní. Takže když si dám Kyris teďko, brnění na hrudník, no, přijde sem, takže na to kliknu, no a teď vidím, že se mi ty parametry změnily, když tady ty dole ta čísla. Když ten Kyris odendám, jo, tak mám hlučnost 50, když si Kyris nandám, mám hlučnost 74, protože přece jenom ten kov trochu chrastí, jo. No a je dobrý prostě, když jdete loupit, tak si prostě na sebe vzít něco, co nehlučí. Když jdu loupit, tak si většinou vezmu všechno ze sebe schožu dolů, abych nic neměla, pryč se vším. A dám si třeba mnížskou róbu, ta je taková super. No, snažím se to všechno scházet dolů. Jo. Dokonce, když nebudu mít boty, no tak to je taky pěkný. Jo. Už ty boty máte hlučnost 2, takže podle toho, jakou akci chcete v té hře dělat, tak se prostě na to oblíkněte. Ono je to důležitý, protože je hloupý, když vás někdo chytne jenom proto, že jste měli na sobě nějaký chrastivý brnění a vy jste ho vlastně vůbec nepotřebovali k té akci. Čas mi pořád stojí, je to dobrý, takže si tady v nastavení inventáře můžu hrát s tím, jak dlouho chci. Nemusím se bát, že mi uběhne půlka dne. Další karta, která tu je karta jídlo. Určitě to je důležitý v případě, že potřebujete používat letkvary, jako víte,
různé jedy a podobné věci. A samozřejmě se chcete najíst, nebo chcete nakrmit psa, prostě určitě to jídlo využijete. Sejvovici, jak říkám, už nepotřebuju, protože mám mod na ukládání hry kdykoliv, takže sejvovici prodávám, je to bezvadný zdroj příjmů. No a pro psa mám takový ty věci jako uzenou klobásu a občas nějaký maso. Teď zrovna toho mám málo pro něj teda. No. Takže tady si vyberete, co chcete sníst, nebo co s tím chcete udělat. Můžete to i použít. A když to chcete sníst, tak vždycky dole máte teda nápovědu, jaký tlačítko mačkat. Když chci něco jíst, tak Ečko musím podržet dlouho. Zase nepřežírejte se, protože vám to nedělá dobře a ta postava pak nemá dobré vlastnosti. Musíte počkat, než se dáte do správného stavu, než vám to ten žaludek zpracuje. Tak je dobrý se podívat na nasycenost, jak na tom jste. Vždycky ta čísla jsou od 0 do 100. Takže 65 je ještě dobrý, ale klidně se můžu najíst a dát si tady nějaký chleba. Dám si jeden chleba, podržím Ečko a mám to. Jo. Najedla jsem se, mám tady nasycenost 82, klidně si dám ještě jeden. Jo. A jsem skoro na 100 a je to v pohodě. Tady ty červené a modré věci označený znamenají, že dočasně máte například sílu sníženou, obratnost sníženou a výřečnost sníženou a je to daný tím, že mám ten negativní perk noční můra a tam mi to dělá. Nebo to může být i tím přežráním a podobně se vám nějaké vlastnosti zhorší dočasně. To je ta červená barva. Tak. A pak máte záložku na questové věci, prostě na věci, které vypadnou z nějakého úkolu nebo jak nějakému úkolu potřebujete. Tyhle věci se obvykle nedají prodat, nedá se s nimi nic dělat. Ani je nemůžete někam schovat do truhlice a zbavit se jich. Nevadí to, protože oni mají nulovou hmotnost a vůbec vám v tom inventáři nepřekážejí, takže máte je tady na speciální záložce. No a v kartě ostatní je všechno ostatní, jako třeba hrací kostky, ty bylinky, kůže a takové věci, co není ani zbraň, ani oblečení, ani jídlo. No. Knížky samozřejmě, lopata je taky důležitá, tu budete potřebovat hned na začátku. A hodně důležitý jsou tady ty opravářské nástroje, abyste si mohli ty zbraně opravovat sami, boty a oblečení si můžete opravovat sami. To si ukážeme v nějakém speciálním tutoriálu, jak se to dělá. Pak klíče taky potřebujete, jinak ty dveře neodemknete. Peníze jasně, bez toho to taky nejde. Mapy, pokud chcete hledat poklady, tam jsou různé zajímavé věci, tak si je kupujte, jinak nebo je můžete občas někomu ukrást, taky se to dá. No a to je tak celý, hlavně ty byliny tady potom máte na jedné hromadě. Hrací kostky jsou velmi užitečné, nazbírat si nějaký pěkný set hracích kostek, tak pro pobavení. Vydělávat se tím moc nedá a není to moc zábavný, je to na dlouho vydělávat se tím. Když si tu kartu ještě prohlídneme detailně, tak vidíme, že tady máme různý třídění těch věcí v té kartě. Takže já když chci třeba prodávat nějaké věci, no, chci nějaký peníze získat prodejem kradených věcí nebo legálních, tak se podívám, co mi dělá největší ochranu nebo největší damage, to záleží, jak to pojmete. A seřadím si to podle toho, vždycky, když na to kliknu, jak se to seřadí. Jo. No a ty věci, které mají tohle číslo hodně vysoký, co to je, poškození, tak si nechávám, protože je to pro mě výhodný, takže prodávám ty věci, které nepotřebuju a nemají takovou ochranu nebo poškození. Dejte si bacha na to, že když máte třeba 2 luky, tak to, že má jeden luk poškození 62 a druhý 47, tak si řeknete super, nechám si ten 62. Ale dejte si na to bacha, protože ne každý luk můžete používat.
Je dobrý si otevřít vždycky popis předmětu a vy vidíte, jaký ten luk má vlastnosti. Jo, když se podívám na ten lepší luk, jako ten je super, ten by se mi moc líbil, tak vidím, že potřebuju ale sílu 10 a já ji nemám. Jo. Když se mi to pak tady zlepší, tak já tu 10 nemám a prostě luk je mi na nic. Můžu si ho nechat, počkat, až se vycvičím, ale teď ho nemůžu použít, takže si musím nechat oba luky. A ten luk vesnický z tisů má maximální nebo minimální, sílu 6 a ten je v pořádku a mohu ho použít, protože mám větší sílu, než on potřebuje, jako abych ho mohla dobře natahovat a s ním dobře střílet. Takže na to si dejte bacha, že než něco vyhodíte nebo prodáte, takže nepřijdete o věc, která je pro vás důležitá. Jo, to samé tady s těma mečema, prostě nesmíte prostě vyhodit něco, co je pro vás v tuhle chvíli použitelný a nechat si něco, třeba tady ten tesák, tady bych s tím asi bych s tím měla problém, jo. To prostě nemohla efektivně použít. Tím samozřejmě můžete se tím ohánět, ale nikoho tím moc nezabijete, protože na to nemáte ještě skilly, znalosti a dovednosti. Na zbraně můžete samozřejmě ještě aplikovat různé jedy, to je tady co to je, jako taková nádobka s jedem a to si zase ukážeme v nějakém jiném tutoriálu. A když ten meč je špinavý, že jste s ním prostě bojovali, tak má u sebe takový cákanec, krvavý cákanec, to tady taky poznáte, to je tady tohle. Kvalita té zbraně nebo toho oblečení je vidět tady v tom srdíčku, jmenuje se to stav. A když ten stav je jako špatný, už jako skoro k nule, tak buď se ta věc nedá použít, ona se použít dá, ale třeba u těch zbraní už tu damage uděláte malou, takže je dobrý o ty věci pečovat. A pokud o ně pečovat nechcete, tak to prodejte co nejdřív, abyste vám to tady prostě nehromadilo. To samý s jídlem, pokud tady mám uzenou klobásu se stavem 59, tak ještě ji pořád můžu sníst. Ještě že je to černý, je to dobrý. Když začne být oranžové to číslo, tak ji ještě může sníst pes, to je dobrý, ale jakmile to začne být červený, já tady nic takového nemám, tak už to ani ten pes nežere. Takže buď to sněste vy, nebo to prodejte, nebo to zahoďte. Zahodit tu věc můžete tím, že na ní stoupnete a zmačknete dlouze X. A on to tam někam vypadne na zem a časem to zmizí. A pak tady máte samozřejmě váhu, kterou neřeším, protože mám ten speciální mod na to, že unesu toho kolik. Jo. Tady vidíte, kolik toho unesu a vůbec neřeším to, kolik to váží. Je mi to jedno, protože to je v té hře hodně omezující a to je hodně velký trápení potom, když jste přetížený, takže to vůbec neřeším. No, tady jsou nějaké orientační ceny. Neříkám, že to, co tady vidíte, že to pak za tolik prodáte. To vůbec ne. Ale je dobré to vědět, že takový Kyrix má větší hodnotu než třeba tesák, jo. Nebo nějaký rukavice tadyhle. Takže jako orientačně dobrý, ale není to pro mě úplně důležitý. Důležitý je pro mě, jakou to dělá damage neboli poškození a v jakém stavu ty věci mám. Ten křížek je taky docela dobrý. Vědět, co to je, kolik těch věcí mám, počet, jo. Takže zase se můžu podívat, jo, kopřivy už mám fakt hodně, to už asi sbírat nemusím. A co mi chybí? Světlík, no, ten se blbě sbírá. Je to užitečná bylina, toho mám málo, takže budu se muset na něj někde vydat. A toho jídla pro psa mám taky málo, takže někde sehnat jídlo, no. A pak takové věci, jako pavučiny, taky se to hodí občas do nějakého tvaru, jeskýní houby a tak, jasně. Je dobrý vědět, že když těch věcí máte hodně, takže můžete klidně prodat i louček, když to stojí strašně moc málo peněz, ale prostě můžete ty věci prodávat, když jich máte víc a potřebujete jenom jednu, tak si je nemusíte skladovat, je to zbytečný.
prostě prodám všechno, co můžu a tím dostanu nějaké peníze. Jo, peníze pak tady máte jako pouze kolik jich máte, že máte 13 000 těch zlaťáků, nebo co to je, těch peněz. Takže takhle se pracuje s inventářem, je to jednoduchý, další specialitky si ukážeme v dalším tutoriálu, o tom, jak se brousí zbraně, jak se jim dávají jedy na ně a tak. Ještě to znova proklikám, bych na něco nezapomněla. No, myslím, že jsem nezapomněla na nic jídlo, jasně. Questové věci poznáte ještě tak, že mají u sebe to sluníčko nebo hvězdičku speciální. Tak aby se vám to nepletlo, tak jsou takhle označený. A v ostatních máte to, co se jinam nevešlo. Tak jo. Takže se vracím zase escapem zpátky. Čas je stále 9:03 a můžu pokračovat ve své hře. Tak, pes už tady něco slídí a já se loučím.